Vyšší odborná škola a Střední průmyslová škola automobilní a technická z Uherského 3 České Budějovice vás srdečně zve na den otevřených dveří 19. ledna od 9 do 13 hodin. Přijďte si vybrat z nabídky studijních a učebních oborů ten, který vás zaujme. Na vaši návštěvu se těší kolektiv vyučujících Vyšší odborné školy a Střední průmyslové školy automobilní a technické z Uherského 3 České Budějovice. Cinestar, svět plný filmů. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Muzeum motorek odmítá platit povinné ručení za své exponáty. Do parkovacích automatů v Bechyni někdo nalil žiravinu a posprejoval je. Fotbalový tvrďák Tomáš Řepka přišel zachránit budějovické Dynamo. S klubem podepsal smlouvu na rok a půl. Přinášíme vám to nejaktuálnější z jihu Čech. Jsou tu minuty Metropole. Přeji vám hezký den. Platit povinné ručení za motocykly, které jsou jen součástí muzea a nikdy nikde nejezdí, to není výmysl v Kocourkově, ale skutečnost, se kterou se potýká majitel Českobudějovického muzea s jednou z největších sbírek historických motorek v Evropě. Ačkoliv registrační značky majitel odevzdal na magistrát do takzvaného depozitu, v případě nezaplacení pojištění mu hrozila exekuce. Zaplatit povinné ručení v ceně 3000 korun, a to za motocykl, který už od 60. let po silnicích nejezdí. Jde o motorku místního rodáka, válečného pilota plukovníka Maňáka z roku 1926. Teď má ve svém motocyklovém muzeu Petr Hošťálek jako vůbec nejcennější motocyklový unikát. Majitel muzea považuje za absurdní, že by měl zaplatit povinné ručení za motorky, které jsou součástí jeho sbírky a po silnici nikde nejezdí. Mně se to konkrétně týká v tuto chvíli nějakých 4 motorků. Cyklu, kde na mě Česká kancelář pojistitelů v podstatě neoprávněně vyžaduje nějaký penále, přestože tyto motocykly jsou uloženy v depozitu. A Petr Hošťálek není sám, kdo se v podobné situaci nachází. Kancelář pojistitelů, která historické unikáty eviduje v registru jako provozu schopné, povinné ručení vyžaduje i po dalších milovnících a sběratelích jednostopých vozidel. By bylo dobře, kdyby jednou konečně někdo nahlas veřejnosti řekl, že když máte vozidlo, který neprovozujete, a to vozidlo není na veřejné komunikaci, tak nemáte povinnost za něj platit zákonný pojištění. V pražské kanceláři pojistitelů jsme se marně snažili získat i názor druhé strany. Spojit se nám s odpovědným pracovníkem bohužel nepodařilo. Omlouváme se, ale všichni naši operátoři se právě věnují zákazníkům, kteří se dovolali před vámi. Prosíme, vyčkejte na lince. U mě se stal ten případ, že přestože to vozidlo bylo v depozitu, tak mě ta Česká kancelář pojistitelů skutečně poslala na krk exekutory. A taky přesto, že jste v právu a nikomu nic nedlužíte, rada pro všechny potenciální adepty na exekuci zní telefonovat, mailovat a zase telefonovat. Podle slov sběratele vám to ušetří peníze a hlavně vaše exponáty zůstanou bez poskvrny. Ačkoliv je zajímavý, že oni mají přístup do všech databází a tohle to si můžou zjistit sami. Hynek Pulec a Vendula Kostohryzová, televize Gimi. Blokáda kácení na Šumavě byla nezákonná, rozhodl tak plzeňský soud, který dal zapravdu okresnímu soudu v Klatovech. Ten v červenci loňského roku přikázal ekologům, aby přestali bránit v kácení kůrovcem napadených stromů na Ztraceném. Aktivisté ale této výzvy neuposlechli a proti předběžnému opatření se odvolali. Proti rozhodnutí plzeňského soudu už odvolání není. Správa Národního parku tak bude po hnutí Duha, které blokádu organizovalo, požadovat přes 176 000 korun jako náhradu škody.
Jen 8 dní museli řidiči na náměstí v Bechyni platit za parkovné. Parkování je ale znovu zdarma a rozhodně v tom není dobrá vůle radnice. Může za to vandal, který úmyslně zlikvidoval všechny parkovací automaty. Hodina parkování v lázeňském městě přitom vyšla na pouhých 10 korun, což zdaleka není částka, pro kterou je třeba působit takovou škodu. Ničení cizího majetku, vandalismus, sprejerství. Trestná činnost, která je ve většině měst bohužel na denním pořádku. Případ z Bechyně je ale skutečně velmi ojedinělý. Ve městě se totiž zřejmě objevil neznámý bojovník proti placenému parkování a během jedné noci stihl zlikvidovat všechny 4 zbrusunové parkovací automaty. Možná mu vadilo placené parkování, nebo bydlí přímo na náměstí a 300 korun za roční parkovací kartu se mu zdá příliš, nebo měl na vedení města vztek z úplně jiného důvodu, ať už byl jeho motiv jakýkoliv, rozhodl se bojovat opravdu silnými prostředky. Přístroje doslova vypálil žiravinou. Pachatel nebo pachatelé použili jakousi neznámou žiravinu a vnitřek parkovacích automatů je naprosto zničený, takže nejdou opravit. Celková škoda je 368 tisíc. Pachatel měl celou akci dopředu dokonale promyšlenou. Žiravina se totiž do automatu dostala horním otvorem, který je skoro 3 metry nad zemí. Ten, kdo ji tam nalil, musel dobře vědět, že jinudy se tekutina do řídícího systému nedostane. Pak už jen stačilo počkat, až žiravina udělá své. Vandal nakonec zkázu dokončil tím, že automaty posprejoval reflexní barvou. Jestli to byl vandalismus, tak to teda je hraničí už jako, je to hrozný, já to nedokážu pochopit. Parkovací hodiny musí být, protože když by nebyly, že jo, tak jak to parkování tady budeme řešit. Počínání vandala je nepochopitelné už jen tím, že poplatky za parkování rozhodně nebyly tak vysoké, aby někoho přivedli na mizinu. Tarify jsme zvolili velice, velice mírné, aspoň já si myslím, že jsou mírné. První půl hodina je úplně zdarma, další hodina je za 10 korun. Já si to nedovedu vysvětlit. Výměna parkovacích automatů teď bude město stát dalších 400 tisíc korun. Se žádá širokou veřejnost a především obyvatele Bechyně, pokud mají informace k pachateli, který se mohl dopustit protiprávního jednání, znamená přečinu poškozování cizí věci, aby okamžitě podali oznámení buď na linku 158 nebo přímo na obvodní oddělení Bechyně. Pokud si vandal myslel, že se tímto způsobem nějak pomůže, je na velkém omylu. Ne, že mu hrozí pokuta a rok za mřížemi, ale město už navíc uvažuje o tom, že dokud nesprovozní nové zařízení, budou parkovné na náměstí vybírat najatí pracovníci. Aleš Toman a Petra Říhová, televize GYMI. Vedení Českobudějovické teplárny přispěje na opravu lávky u zimního stadionu. Cesta přes řeku, která je nejkratší spojnicí mezi zimním stadionem a parkovištěm u sportovní haly, je uzavřena od léta minulého roku. Statik tehdy varoval radnici, že skorodovaná konstrukce je silně poškozena a je nutné ji okamžitě uzavřít. Radnice zvažovala provizorní opravu, ale nakonec se rozhodla pro stavbu nové lávky. Projektovaná cena lávky je přibližně 29 milionů korun, přičemž teplárna se zavázala dát 20% z ceny. Ještě před pár týdny těžko uvěřitelná představa. Dnes už skutečnost. Fotbalový tvrďák Tomáš Řepka bude kopat za českobudějovické Dynamo. S jihočeským klubem podepsal smlouvu na rok a půl. 8 dnů po svých 38. narozeninách si kontroverzní fotbalista prodloužil kariéru, se kterou chtěl už seknout. Podle slov Tomáše Řepky ale prostě nešlo nabídku budějovického klubu odmítnout, proto ani na chvíli nezaváhal. Budějovice byly opravdu konkrétní, mělo to spát, bylo to opravdu super jednání a já jsem si řekl nějaké podmínky, Budějovice samozřejmě řekli si taky nějaké svoje podmínky, nakonec jsme se potkali a bylo to úžasné a tohle taky bylo jeden z důležitých aspektů, proč jsem tady tuhleto věc udělal. Při podpisu smlouvy s Dynamem přišli svého fotbalového idola pozdravit i skalní fanoušci. Pro nás je to velká paráda, protože pro nás jako fanoušky Sparty je to největší ikona a jsme rádi, že se to povedlo sem přivést a budeme mu chodit poctivě fandit. Je to super, budeme ho mít tady blízko, budeme mu chodit podporovat s fanklubem a doufáme, že přijdou i někteří fanoušci z Prahy, z fanklubu a budou ho podporovat s náma. Není to přitom tak dlouho, co Tomáš Řepka prohlásil, že pověsí kopačky na hřebík. Tak ten konec kariéry samozřejmě byl nejsilnější asi po jednání z Plzní.
to jsem opravdu chtěl zabalit, ale pak zase, říkám, dostal jsem šanci od Budějic, takže se to zase nastartovalo a říkám, znovu jsem hrozně šťastný za to, že mi Budějici tu šanci dali a můžu ještě kopat ligu, takže tím jsem si prodloužil vlastně, jak jsem vždycky říkal, takovou tu polosmrt. Českobudějovickému Dynamu jde teď o udržení v první lize. V tabulce je až na nešťastném 13. místě a jde mu o záchranu. Vedení doufá, že Tomáš bude pro tým velkou posilou. Fotbalový tvrďák Hřebka si sám vůbec nepřipouští rozdíl hrát za Dynamo nebo s mistrovskou Spartou. Já tu motivaci mám, chci pořád něco dokazovat v tom fotbale, takže já v tomhle problém nevidím. A jestli Budějovice jsou dneska na tom, jak jsou, tak za 4 kola to může být jinak. Já nepřemýšlím o tom, že bychom vůbec měli hrát o záchranu, že bychom spadli. Tak já doufám, že jim určitě pomůže se záchranou a uvidíme, jak to bude v posledním kole, až přijede Dynamo na Spartu. A právě souboj Českých Budějovic a Sparty bude hodně sledovaný. Tomáš Hřebka se totiž netají tím, že chce pražskému SU dokázat, že udělali chybu, když ho odepsali. Každopádně za sebou bude mít oporu většiny českobudějovických fandů. Mimochodem na to, jak se na příchod tohoto fotbalového velikána do jihočeské metropole dívají samotní budějovičáci, na to se můžete podívat v pořadu Co vy na to, který začne zhruba za 15 minut. Filip Klár a Petra Taudiová, televize Gimi. A jsme v samém závěru zpravodajského bloku Minut Metropole. Zítra na viděnou. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Máš několik možností, jak se dostat do kina rychleji. Můžeš si vzít rychlý auto, můžeš to zkusit na svý mašině, nebo se proleť třeba autobusem. Jestli chceš být ale nejrychlejší, kup si lístky online, pošli si je na mobil a běž rovnou do sálu na vybraný míst. Jednoduché, že? Přeji vám příjemný den. Přednedávnem jsme s kamerou navštívili hospic v Prachaticích. Já jsem pozvala k sobě do studia pana ředitele Roberta Huneše, abychom si povyprávili, jak se jim dařilo v minulém roce a také o tom, co se tam chystá, protože tam zahájili obrovskou výstavbu. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Dobrý den, tak já bych začala možná od té novinky. Co vy stavíte teď nového? Stavíme domov matky Vojtěchy. Je to zařízení pro osoby s různými druhy demencí, zejména Alzheimerovou chorobou. Uhum. Proč jste k tomu přistoupili? To patří nějakým způsobem k hospici? Jo, ta geneze je poměrně složitá, ten závěr zase jiný, než jsme původně mysleli. Ten úplný počátek byl v tom, že do hospice se nám dovolávali lidé s žádostí o umístění svého nemocného dědečka trpícího Alzheimerovou demencí a hospice zařízení pro úplně jiný typ nemocných a my jsme je k velké lítosti, ale s bolavým srdcem museli odmítat. Tak to byla první myšlenka, která byla motivem ke zbudování toho domova. No a postupně k tomu přišly další důvody, když jsem zjistil, že chronický nedostatek těchto lůžek nejen v České republice, ale i v Jihočeském kraji. V jaké fázi teď jste v té výstavbě? No teď to je nejradostnější, protože to rychle roste, budova je pod střechou a doteď to šlo mílovými kroky. Teď už to zvnějšku viditelné tolik nebude, protože se zahalují ty vnitřní práce, sítě a tak dál. Během jara by se mělo dokončovat. Tak a jaká je ta vize, jak to bude fungovat? Fungovat by to mělo tak, že otevírat budeme na podzim, přijímat první klienty pravděpodobně od 1. listopadu a to je asi to úplně nejdůležitější. Více se samozřejmě mohou diváci dozvědět na internetových stránkách. Uhum. Čem se potom liší ta péče v takovémto domově od té péče u vás v hospici? Tak hospic je zaměřen na
osoby v terminální fázi onemocnění na osoby, pacienty bezprostředně umírající, kdy průměrná doba pobytu v hospici je 30,5 dne zhruba, kdežto prognoza dožití u těch, kteří jsou stiženi Alzheimerovou nemocí, se počítá v řádu let. Takže to je ten dramatický rozdíl z hlediska délky pobytu. Z hlediska péče je to zase úplně něco jiného. Hospice se soustředí zejména na léčbu bolesti, kdežto péče o osoby s Alzheimerovou demencí se soustředí zejména na snahu o udržení zbytkových kognitivních funkcí, uchování zbytků paměti, základních návyků, pokud je tam ještě aspoň trošku soběstačnosti, pomoci jim v tom, aby se zabránilo úrazům a vhodně naplňovat volný čas. Úplně jiná péče. Uh-huh. Jsem četla, že vlastně přibývá lidí s tady touto nemocí a asi pravděpodobně i mezi lidmi všeobecně možná panuje takový ten strach, jak se o člověka takto nemocného starat. To je časovaná bomba v České republice, kde jsme trošičku zaspali dobu, neboť podle velmi konzervativních odhadů v Jihočeském kraji chybí nějakých 120-130 lůžek, specializovaných lůžek pro osoby s demencemi. Naše zařízení, které budujeme, bude mít lůžek 26, čili i po jeho zprovoznění tady bude akutně chybět nějakých 100 lůžek. V tomto roce, když bychom uvažovali o vývoji této choroby, jaké jsou předpoklady a prognózy, tak během několika málo let výrazně přibude z několika násobí, počítá se až v dohledné době generačního dožití až s trojnásobkem nemocných s těmito demencemi a česká společnost na to vůbec není připravena. Doslova časovaná bomba. Tak, proto stavíme. Proto stavíte, tak bude potřeba těchto lůžek. Jak jste to zvládli finančně? Protože je jasné, že náklady i na hospic samotný budou dost veliké. Tak ta stavba je rozpočtovaná zhruba na 47 milionů. Asi 27 milionů pokryje dotace z evropských strukturálních fondů a 20 milionů dotace se podařilo získat skrze město Prachatice. Uhum, tak je to dobře, že vám přispěli. Tak a co hospic samotný? Jak se vám daří poslední dobou? Hospic samotný trošku paradoxně možná bude znít, co označím jako úspěch. Úspěch je to, že letos jsme zaznamenali jakési kulatiny, neboť jsme mohli pečovat a doprovodili na věčnost už víc jak tisícovku nemocných. A v tomto ohledu se daří úspěšně, co je achilovou patou nebo určitou bolestí, snad i trápením je to, že neustále bojujeme s předsudky, třeba s tím, že hospic je přeplněný a že není možné se do něj dostat. Situace je přesně obrácená, stále disponujeme nějakými volnými lůžky a každý žadatel, který splňuje indikační kritéria, může být prakticky obratem přijmout. Další z předsudků je běžný, jo, hospic, tam my se nedoplatíme, tam se platí 50 tisíc měsíčně, vůbec to není pravda. Ty poplatky jsou drobné, analogicky zhruba jako v domovech důchodců, každý na to dosáhne. Dochovali jsme už několik bezdomovců, takovým lidem přirozeně lze poplatek odpustit nebo snížit, pro každého je to dostupné. Dnes, kdy bojujeme i s nedůvěrou nebo s nedostatkem zkušeností lékařů. Ne každý v dnešní době z lékařů přesně ví, co hospicová péče umožňuje a nabízí. A leckdy tedy pacienti, kteří by byli asi nejspokojenější u nás, čerpají péči v zařízeních intenzivní nebo následné péče nemocnic, kde jejich stavu neodpovídá ta péče a nejpřiměřenější by byla právě paliativní v hospici. Tak s těmito předsudky třeba pořád bojujeme. Také proto vy vlastně pořádáte různé vzdělávací kurzy a přednášky jak pro lidi, tak pro odbornou veřejnost. Když nejde hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře.
Já si na toto téma budu povídat zanedlouho s vaší kolegyní, tak teď vám poděkuji za návštěvu ve studiu. Přeji, ať se vám daří, ať máte dobrý pocit z vaší práce a zase třeba opět někdy u vás nebo u nás nashledanou. Já vám děkuji a nashledanou. Vám přeji krásný zbytek dne. Si myslíte, že bude ve středu počasí? Ve středu? Dneska je co? Dneska je úterý. Tak myslím si, že bude zítra podobně, jak dneska, akorát možná trošku svítit. A je sluníčko. Teplota přes den a v noci, typnete si? Tak třeba -2. A přes den, tak ta 4, no. Takový jako dneska. A teplotu si typnete přes den a v noci? 5. Přes noc? -1. To fakt nevím a doufám, že už konečně začne sněžit. No. Jezdíte nahoru, těšíte se na sníh? Právě, ale to moc ne, protože není sněhu moc. No. A ještě si typněte teplotu přes den a v noci? To fakt vůbec, to se nehodlám ani radši hádat, to fakt nevím. Mám tak v noci tak 1 nad 0 a těch 5-6 přes den. Jako dneska. To znamená, bude oblačno, polojasno, zataženo? Bude oblačno a bude pršet. A teplota přes den a v noci? Teplota přes den a v noci? To já nevím, jako obvykle. No. To znamená... já nevím, kolik tak může být, no, ale... 5, 6, 8. 5 stupňů bude, jo. Přes noc bude míň, přes noc bude možná tak 2. Přes den bude 5 až 8. Asi to takhle stačí. Ve všech budovách Českobudějovické střední školy obchodu, služeb a podnikání a vyšší odborné školy jste vítáni 11. ledna od 8 do 17 hodin, kdy proběhne Den otevřených dveří. V tento den se můžete vy i vaši rodiče seznámit se vším, co naše škola nabízí. Přijďte se podívat a rozhodnout. Těšíme se na vás. Více na www.ssvos.cz. Hezký den, i dnes je tu pro vás nový díl pořadu Kdo to ví, odpoví. Vítejte v základní škole Matice školské. K Honzíku, ty mi prosím tě řekni, jak se hraje fotbal. Kopáš do míče a branka musí jako dávat bacha, aby ten míč neuletěl do branky. Kope se do míče. Co se tam ještě dělá? Dávaj se góly. A běhá se. Co mají na sobě fotbalisti? Trička. A na těch tričkách číslice. S nohama a míčem. A co tam musím dělat teda? Běhat. A střílet do branek. A jak vypadají fotbalisti? Co mají na sobě? Nějaký dresy. Brankář musí bránit a útočníci útočí. A jak vypadají fotbalisti? Že mají ty koše s číslama. Tomáš Řepka, vůdce a tahoun, tak hodnotí novou posilu na jihu Čech trenér SK České Budějovice František Cipro. A my se vás ptáme, bude příchod Tomáše Řepky pro Budějovice přínosem? Co vy na to? To může přitáhnout fanoušky a je to osobnost ligy. A říká se, že je to trošku kontroverzní hráč, tak myslíte si, že tam nebude dělat nějakou neplechu? No, to se uvidí, tak záleží taky, jak si ho ostatní srovnají, nebo nevím, jestli se to také dá říct. No. Ale myslím si, že by to mohlo pomoci. A jo, já myslím, že určitě. Že to zvedne návštěvnost a bude to takový tahák asi. A se fanouškem tady Českobudějovického klubu? Spíš nechodím, než chodím. Tak ve fotbal nevyznám a doufám, že to rozhodně týmu prospěje. Snad
to něčemu bude, no. Hezký den, vítejte u kulturních tipů. Čtvrteční večer bude v Jihočeském divadle patřit opeře. Na programu je představení Don Pascal. Rafinovaná komedie o tom, jak napálit ženitbychtivého starého mládence. Toto mistrovské dílo potěší každého milovníka humoru a italské hudby. Začíná se tradičně v 7 hodin večer. Vaše děti určitě potěší, když je vezmete ve čtvrtek dopoledne do malého divadla, kde se bude hrát oblíbený dětský kabaret Kašpárek v rohlíku. Představení, které je plné veselých písniček, scének a dobře praštěných postaviček. Na pohádku, tentokrát loutkovou, můžete s dětmi vyrazit i v sobotu, a to do českobudějovické Horké vany. Příběh o králi, který ztratil chuť královat, a o jeho třech synech, kteří museli do světa, bude plný písniček a humoru. Dřevěné loutky ožijí přesně ve 10:45 dopoledne. Pokud mezi vaše oblíbené hudební žánry patří jazz, tak to si nenechte ujít koncert jihočeského tria Swing Trio Avalon, které ve čtvrtek zavítá do Českých Budějovic. Těšte se na hudební zážitek ve stylu 30. a 40. let. Jestli máte rádi přírodu, tak mám pro vás jednu báječnou zprávu. Vypravte se na Šumavu. Poblíž obce Srní je totiž pozorovací srub, ze kterého můžete sledovat jeleny, srnce a další zvěř v jejich přirozeném prostředí. Na úplný závěr dnešních kulturních tipů jsem si opět nechala filmové novinky. Českobudějovické multikino nabízí od čtvrtka 3 nové snímky. První premiérou je film Muži, kteří nenávidí ženy. Daniel Craig, coby finanční reportér, je povolán jedním z nejbohatších průmyslníků ve Švédsku, aby rozluštil tajemství dávného zmizení jeho milované neteře. Novinář se tak vydává na odlehlý ostrov, aniž by tušil, co tu na něj čeká. You shall kill the woman and the beast. These people are insane. Soon you will know us all, only too well, with my apologies. Nově do kin také přichází animovaný snímek Happy Feet 2, který je dalším pokračováním Oscarem ověnčeného Happy Feet. Společně se s hlavními hrdiny příběhu vrátíte do nádherné krajiny Antarktidy v úžasném formátu 3D. You, me, fat chance. I have a chance and it's fat. This is our moment, Bill. Yes, indeed! What's a best friend for if you cannot bring a daddy and his boy together? Come on, you're beautiful. Only on the outside. No. Třetím snímkem je slovensko-český film Love. Když se mluví o love, nemusí jít nutně o lásku, může jít i o peníze. A o obojí jde také v tomto novém milostném dramatu ze současné Bratislavy. Že jde o kvalitní filmovou novinku, to dokládá fakt, že se tento snímek stal během pár týdnů největším diváckým hitem na Slovensku. Tak si ho nenechte ujít ani vy. Já to nerobím kvůli tebe, já to robím kvůli nám. Spamětaj se, nehraj to teraz na city. Asi bychom se mali na to čím skoro vyjebať. Nebuď paranoidný. Ne, fakt tam někdo. Z toho bylo dost, chápeš? Koko, co to hovoríš, co ti jebe? Tam byla, všetko jsem viděl. Dobře, že ty se vyjebeš na kamaráda, kterou poznáš celý život, kvůli nějaké kurve, kterou poznáš mesiac. Policia! Já nebudem celý život utěkať před svojimi problémami. Nevím, jak jsme pustit. Nikdy. Tak to je pro dnešek vše. Ode mne hezký den. Teď už vás čeká pořad Máte pod čepicí. Tentokrát byla otázka mé kolegyně Ireny Mikšové opravdu záludná. Jestli pak víte, z čeho se vyrábí pravý uherák? Hezký den, i dnes vyrážíme testovat vaše vědomosti s pořadem Máte pod čepicí. Věděl byste, z jakého masa se vyrábí pravý uherák? To ne, teda jsem se s ním nesetkal. Z mletýho, ne? To nevím. To vůbec netuším. Je to z uzenýho? Myslím, že z oslího. Yeah!
To nevím. Asi z hovězího, ne? Z dnešního dílu pořadu vše. Nezapomeňte, že zítra můžeme potkat právě vás.